Čus lidi, tady vás vítá Peter B u dalšího vlogu. Dneska jsme u mě doma, víte, hele, moje telka. No, točíme to tady s kamošem. Chtěl jsem to natočit už dříve, ale nepodařilo se mi to, protože jsme jeli pryč. Jeli jsme do Pardubek a tak dál. No, dneska chci probírat takové jedno téma ohledně her. Budu točit jako let's play na GTA 5, Wrestling 2014, potom Mafii 3, ale to až příští rok, až vyjde, to je samozřejmě jiné. A Hitman Verga. A Hitman Absolution, jsme tam už hráli a teďka kamoč tam už říká Agent Verga, bo jsme tam našli, vole, oblek, nějaký veverko, no to je jedno, ale, no tak, jak už jsem říkal, ohledně těch her, a jako první bude asi to GTAčko, to budu natočit asi od zítřka. Ale dneska možná ještě natočíme v Wrestling 2013 na 14, protože ta 14 ještě ji nemám, no. No to je jedno. Dneska ještě budu točit další vlog na trampolíně, protože chceme teď ukázat salta a tak, další pičoviny, ne? No tak na trampolíně, pak budeme ještě ven. Pak udělám ještě večer, tak v 8, tady udělám ještě další vlog, ale uploadu to až zítra. No, to bylo opravdu naše všechno, tak zatím čus.